Ahoj, opět se vám hlásí Dr.Z s dalším dílem Pirátského Pixel Piracy. A my se nacházíme na naší lodi, na našem hradu a plujeme směrem k ostrovu, který by měl být level 2, takže se tam asi dlouho nezdržíme a poplujeme zase dál. Kde to budeme mít o něco snažší. Máme docela dost rybek asi už, má někdo ještě furt hlad, už všichni jsou napapaní, hezky, bříška mají plná, no skoro, myslím, že by ještě by zvládli jednu rybičku, co? Máme rybičku, kapitán nám ji hezky uvaří, připraví nám ji a budou všichni se na tom pochutnají hezky. Brian chytá pořádně. Doufám, že tam není možnost, jako že by chytil žraloka, že by žralok vyskočil na naší lotě, všechny nás sežral. To jako fakt doufám, že tam není. Tak co tady je? Keř, domorodec, druhý, třetí, tři domorodci. A pes, nebo co to je. Ty zvládnem, ne? To dáme. To dáme, když si Brian vezme něco jiného. Když si vezme ten svůj katles 60, že jo, tenhle ten, tak. Jo, počkej, ale jak je na tou kapitán, to jsem se nepodíval, on byl docela zraněn, ne, Ike byl zraněn, Ike to přežije. Dobrý, jdeme na to! Ohoho! Tohle je náš ostrov a my si ho vezmeme. Ohoho. Teda spíš bude náš ostrov, až si ho vezmeme. Ohoho. Na něj, zapte ho! Kapitán teda, v půlku HPček. Ale počkej, už tady necháváte kapitána umřít. Na něj! Tyhle, ty se postarej o tohodle, a vyběžte na něj. Johoho! Wow. Vítězství je naše! Cat. Kočka. Dobrý. Co teda ten keř? Ale jo, tady jsou ještě nějaký blbosti. Počkej, to si vezmeme. Jo, oni to vlastně berou taky. Ne, neberou. Berou? Berou. Tak jo. Tribal hook. No, to z toho vyskočí ti, že jo. Domorodci. To já se mi nechci riskovat. Co to je? To byl grindstone, jasně. 7 zlaťáků, grindstone. Ty ostrovy jsou strašně nevýnosný, to je hrozný. Hoši, pojďte sem. Já se jdu pustit do toho keře. A že byste mi třeba pomohli? Jo, fakt z toho padají věci. To je super. Co z toho padá všechno teda? Krab mít asi těžko, že jo? To bude food, že jo? Ne. Tak co z toho padá? Něco z toho padá. To je dobrý. Jo, oni to žerou rovnou. Jo, takhle. No ale moc jim to teda nepomáhá. Nebo... mi přijde teda, že... že z toho teda moc není jako no. Hele, pojďte na loď už. Kapitáne. Jožiš, přestaň do toho mlátit furt už. A běž na loď. No jako, dobrý no, ale moc teda z toho. Teda se nenajedli no, abych pravdu řekl. Prut a jdeme na to, jdeme se někam. Piráti 2, to bude dobrý. Tady je další ostrov. Uvidíme. Piráti 2 by měli stačit. Tak, Briane, nachytej nějaký ryby. The black spot. Zase vidí tu černou skvrnu. Černá skvrna nás, hele, já můžu nahoru? Člověk objevuje stále nové věci. A možná jako, že takhle bude obrovská ta loď, jako jednou. Třeba, no. Taková megaloď. Horké, slez dolů, ty vole. No, tak jsme se pořádně zabydleli. Máme přísun jídla. Sice si myslím, teda ty ryby nějak extrémně nepřidávají, jo. Přijde, že to není zas takový úžasný zdroj jídla, jako jak bych si představoval. Ale aspoň máme, aspoň jsme soběstační, jakože si můžeme, že si můžeme vytvořit to jídlo sami. To je výhoda. 3. A jak jsou na tom? 20, 53, 53, 45. To bude výzva, ale my to zvládneme, hoši. Protože chceme jejich loď. Johoho! Na ně! Zapte je! Vaše loď bude naše. A pak už nebude vaše. Ale bude naše. Prosekejte je nacicky. Vítězství. Tak, pober, co se dá, kapitáne, a jdeme zpátky. A nesmíme zapomenout dát. Hele, můžu mít tu? Já můžu mít lopatu a kopat. Plunder, 80 zlaťáků. Hohohoho. Výborně. Výborně, nesmíme se zapomenout přehodit na prut, aby zase rybařil. Ne, to potřebuju world map. World map. Ale další. Jo, další, super. No tak to našetříme pořádný prachy. A buď to koupíme pátýho fousáče. Nebo spíš čtvrtýho, protože horké je holobrádek. Ale... co to chytil? Co to chytil? To nevím. To nevypadalo jako ryba vůbec. Kapitáne, uvař ty ryby. Black spot. Jaj, black spot. A buď to teda koupíme novýho piráta. Ty furt s tou černou skvrnou. Ale... a nebo si začneme kupovat a šetřit a... no... na kanóny, že jo. Budeme potřebovat taky do budoucna. Ale myslím, že pátý pirát by teďka nebyl špatný vůbec. Aspoň by nám mohl pomoct jakoby v dalších těch... Wow, to je úplně nový design lodi. 89, wow, ty jsou silný. Ty jsou silný. Mají pěknou lodíčku teda. Moje crew dostane tady katles. 60. A vůbec nejsou zranění, to je krásný. Na ně! Zapte je! Ohoho! Pořádně rozsekejte! Dělej, horké! Sejmi ho! Ohoho! A level 6, paráda. Ajku! Kuchni ho, Ajku! Jo! Jdeme zpět! Vždycky mění ty. 3 zlaťáky, grindstone. Nemůžu říct to světýlko? To se mi líbí. Světýlko bych si vzal, prosím. 7 zlaťáků jsme získali, no. Tak plunder. 80, wow! Je do krep je jako bobek, ne? Misk. Jo, já musím prvé být v přístavu, tak to je jasný, no. Ale jsme docela drsná banda už, si myslím. Už si to docela dáváme. Tak, ostrovy. 3, třetí level, tak to ne. Na to ještě asi nemáme. Dáme si tady, zajdeme si na ostrov 2 a pak pojedeme zase směrem zpátky do města. Protože bude potřeba něco udělat s těma penězma, nakoupit nějaký piráty, hele už zase mají hlad. Ono opravdu to moc ty ryby nezasytí asi. Ty jsou najezený teda. Morálka jim trošku klesá. Uděláme jednu rybu. Víc, a máme víc, ale uděláme jednu zatím. Bude stačit. Morálka trošku klesá, ale to je v pořádku, ta zatím nedělá problémy a pak dojedeme do města a už to bude v pohodě. Teďka ještě projdeme ten ostrov, podíváme se, co je tam a zajedeme do města. Tam třeba buď to koupíme nějakou knížku na ty kanóny a na to, co je potřeba s nima. I když ty kanóny jsou docela drahý, jako to budeme potřebovat 54, 44, nějaký keř zase, 70, jsou tu 3, plus nějaká kuna nebo co to je, králík. No, tak jo, ty si dáme. Jo, ale vyměníme si zase prut, že jo. Tohle mě štve trochu. Dáme na ně! Ohoho! Tribble Bart! Zapte Barta! Má větší pancíř. To schytává jenom za 5. A kapitán za 8. To je, Briane, zůstaň s kapitánem. Kapitán to docela schytává. Au! Spiky Bush, no. To je kapitán. Kapitán je tady. Jak to je kapitán tady? Útočí na ní Fredka. Zapte Fredku. Wow, ale... Kdo to schytal? Někdo to schytal. Počká, hoši. Asi budeme muset potřebovat teďka využít trochu naše tady vybavení. Takže... tohle. Tak. A co tohle se zbírá? 10% HP. Asi dáme to, asi dáme tohle, tak, zbavíme se vajíčka. Hlavně nechoďte přes ten keř, jo. Kapitán minul, jak je to možné? Zapte ho, Freemana. Morgana, nebo jak se jmenuje. Ou, ještě jsou tady ty kosti. No, to nevím, jestli to. Budu otevírat ty kosti. Brian jde se mnou. Hoši, můžete vy dva zničit ten keř? Dá se to zničit? Dá se to zničit. Ty depile, kam jdeš? To je vůl, Ajku, ty... Proč na to neútočíš? Útoč na to. Briane, pomož mu. Ty vole, co je to za vola, ten Ike? Dělej. Vezmi si tady elixír. Jsem mohl použít tohle do háje. Co je tam za masku? Plus 1 talent point za každý level. To je zajímavý. A tohle z toho... Jo, morálku. Chybí někomu morálka? Brianovi. A ještě počkáme. To spadne zase do moře, to prostě dělají takhle na okraji, to je hrozný. Akorát nevím, že ústřice mají duši, jo, nevím. Na ty kosti asi kašlem, jako, protože jsme trošku pochroumaný. A ty kosti, ty bývají docela, tam bývá docela dost lidí, no, tak asi na to prdíme. Půjdeme zpátky. Brian si vezme průtuž. Nemůže si to vzít sem? Nemůže, co? Ani sem. Musí si to prohazovat se zbraní. Co to je? A máme další to kopí. Tak komu bychom to dali? Ikeovi? Ne, ten je strašně blbej. Horkému? Ten má tu... Ten je ještě horší, ty vole, Horké. V těch útocích. Musíme mu přidat, Horké, potřebuješ sílu, Horké! No, tak, výborně. Extra XP Brian. range damage to nepotřebuje, dodge, mohl by se umět začít vyhýbat, a critical. A Baltier, dáme mu takhle damage, ať dělá fakt velkou. Crit a dodge taky. A Ikeovi dáme extra HP, extra damage a tohle. A to je všechno. Tak. No, ty vole, hlavně ne... ho nezraní jako toho Briana. Už jsem viděl, jak ho bude chtít. Jak ho trefí tím bobkem, no normálně, to už bych asi nerozdejchal po těch zkušenostech. Takže jsme tady je další ostrov, ale na ten asi prdíme. A co je tady? Armory, grocery store, general store, sailing store. Sailing store, tam budou kanóny, no jenže já potřebuji tavern. Já potřebuji Library of Wisdom a tavern. Takže tohle. Což je docela daleko. Což je krásný teda, no. Tak jo. Tak jedem. Takže tohle bude dlouhá cesta do, no, 3–4%. Já myslím, že vás ušetřím asi tohle hroznýho, tyhle hrozný cesty a střihnu to. A pak se objevíme už rovnou ve městě. Takže vydržte chvilku. Takže vítejte na ostrově. Kapitán vaří rybu. Byla to teda zatraceně dlouhá cesta. Zatraceně dlouhá cesta. Brianovi už se to taky nelíbilo. Už je z toho takový celý chudák naštvaný. A hele, že bychom mu dali nějaký ten to kopí spíš, co? Jo, hele, máme dvě. Tak jo, mu dáme kopí. A ten má Boneblade, ten má kopí, ten má Cutlass. A asi mu dáme taky kopí, ne? Když je to fakt lepší než ten Cutlass. No, Cutlass má lepší knockback, že jo? Že dál odhodí ten Cutlass, no. Jenže kopí má zase větší dosah, takže se nepřítel nedostane tak blízko. A podle všeho má rychlejší rychlost útoku, rychlejší attack speed, což je zvláštní teda na kopí, že je rychlejší než šavle, ale budíš. Čísla asi nelžou. No a hlavně má větší damage, takže asi není co řešit, že jo? Tak, je tady nějaký fousáč. Můžeme to přiblížit, nemůžeme to přiblížit. Hele, rozejděte se tady, já chci si vybrat nějakého fousáče. Tohle Merla Merada, teda ten má super vlasy, ale asi ne, no. My jsme rádi. Ale tady asi není žádný fousáč. To mě štve, že ta hudba se mění vždycky teda takhle, no. Sell, takže prodáme katlesy, no. Ty jenom za 14 zlaťáků ten prut, ty pláho, fuj. Prodáme ty obyčejný katlesy, co máme neupgradeovaný, ty nebudeme potřebovat, ani kdybychom se zbláznili. Prodáme nůž a ty upgradeovaný si zatím necháme, nevím co. Jak to, že tenhle katles, obyčejnej, s útokem 2, stojí 5 a tyhle ty upgradeovaný na 2.16 stojí 1, to nechápu. Johoho, hoši johoho, pojďme se podívat sem, tady jsou ústřice, super. Můžu tady něco prodat, můžu tady prodat něco. Jo, ty oyster shell jsou za 39, to je paráda. Můžu prodat, co se tady nejvíc stojí? Ta maska! Ty král. A perla, já mám perlu. Prodáme. Johoho. Jsem ani nevěděl, že mám perlu. Bone meal to si necháme, tu masku, no nevím. Možná si ji necháme. No určitě si ji asi necháme. Někomu ji dáme ji Ikeovi, protože Ike je takový chcípák. Aspoň mu to zvedne ty tepečka, trošku si ho vylevlíme. Tak, co tady potřebuju? Sailing. No, sailing by nebylo špatný vůbec. Byli bychom rychlejší. Připlutí. Plavání by nebylo vůbec špatný. To kopání, no, tak to jsem ještě nezjistil, co to přesně je, ale evidentně můžeme kopat, že jo? Vykopat poklady a tenhle ten talent tam dá, že budeme nacházet lepší kořist. Map reading. To taky, taky by nebylo špatný. Counter attack ne. Ship repair, repair basics. Tady vůbec není to, tady není, jak se tomu nadává, kanony. Střelba z kanónů a takovýhle si srandy. Tak to asi bude muset objevit v nějakém jiném městě. Každopádně bych si dal asi sailing, abychom se rychleji pohybovali. Co? Já myslím, že jo. Tak jo, sailing. To dáme Ikeovi. Ten ještě nic neumí, ten je takový chudák, neumětel. A už umí. Jak to vypadá? To vůbec nemá tam. Aha. By mě zajímalo, co jsou ty medaile teda. Na to jsem taky ještě nějak nepřišel. Tak. Co tady v obchodě s jídlem? Ryby. A... World map. Kam pojedeme teďka? Tady je nějaký legendární pirát, no, tak toho jako asi nebudeme potravovat zatím. Já bych jel asi teďka trochu doleva, to zkusil. Tady tak nějak tudy má asi, tam jsem moc nebyl. Tady takhle vpravo už jsme byli, tam už jsme narazili na trojlevelové věci a tady dolů, tam jsme taky trochu zabrousili, tak pojedeme. Population 6, tak tam bychom mohli to zkusit. To je jedna věc, druhá věc, potřebujeme teda nějakého dalšího piráta. Ale já tady nevidím žádného fousáče. Hele, tady je fousáč. Jo, no, Ike, no. Ike a Brian, no, tak to jsou naši hoši. Co je tohle? Esteban Fraser. Health 29. 45. Markus Hoffman. Hele, Markus Hoffman vypadá dobře. Co je tohle? Dino hra. Tak kdo chce s náma? Markus Hoffman. Markus Hoffman. Co je zač Markus Hoffman? Tady ani není, jo, tady je. He was Vitali Kirpu. Vitali Kirpu je ten vývojář téhle hry. Tak jako asi není lepší, než mít na své straně vývojáře hry, že jo. Má jenom svoji 50 teda, což je zvláštní. Ale má víc HPček než ostatní, tak si ho vezmeme. No, nemá fousy, no, tak to je prostě, to je problém, no. A je docela, teda, no. Hele, ale můžou ovládat kanony, jak ty ostatní. Všichni můžou ovládat kanony, dobrý, no. Level 1, no. Oni jsou všichni na levelu 1. To bych asi musel koupit v nějakým, jakoby takovým pokročilým městě, co? 3.13 potřebujeme. Tak mu dáme tenhle Cutlass 1.90. To jsou všechny vlastně stejný, že jo? To je úplně jedno. Tady mu dáme. No, tak to by asi stačilo. Pro dnešek a pro tenhle díl Pirátského Pixel Piracy by to stačilo. A my se pustíme do dalšího objevování a dalšího putování a dalších dobrodružství v příštím díle. Tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a mějte se. Čau.